Od narození mé dcerky Mavis jsem ji střežil jako oko v hlavě. A tak jsem dal postavit hotel Transylvánie, kde by byla všechna strašidla v bezpečí. Před nima! Lidé nás nenáviděj, jsou krutí a příšerně řvou! Tati, opravdu jsou lidé tak špatní? Ovšem, že jsou, drahoušku, ale tohle je hotel Transylvánie. Tady jsou jen naši přátelé, samá strašidla. Mumie! Konečně bude pařba! Vlkodlaci tu budou každou chvilku. Uvnitř je pořádný chlív. Strýček Frank se taky na skok staví. Kamikaze! Uklízečka! Letos na podzim. Tati, žijou tu jen samý vykopávky. N27. Chci na zkušenou do světa. Pomalu, zlato, si ještě moc mladá. Je mi přece už 118. Nech si ty smutný netopíří oči. Nezvaný host. Haló? To je člověk. Jak si tohle místo našel? Lezl jsem po horách a slyšel vypravovat o jednom božím zámku. Mimochodem, ten váš pláštík je totálně boží. Monstrózní problém. Ty jo, jak se jmenuješ? Já jsem Mavis. To je super jméno. Mavis se zamilovala do člověka! Od studia Sony Pictures Animation. Okamžitě zmiz. Ne, vy mi nebudete poroučet. Víc mě, dědulo! Nech mou dceru na pokoji. Myslím, že se tvýmu tátovi začínám líbit. Nazdar. Hotel Transylvánie. Nyní odejdeš a nikdy se nevrátíš. Cože? Myslíte jako sem, do hotelu? Jak to? Vždyť jsem ti svou kouzelnou mocí vymazal paměť. Díval jsem se ti přímo do očí. To budou ty kontaktní čočky. Cože? Moment, hned si je vyndám. O, něco tak nechutnýho jsem v životě neviděl. Momentíček. Brzy ve vašem kině. Ve 3D.